Během poslední doby jsem na kanále zveřejnil rovnou dvě videa, která se věnovala postavám, jež málem zemřeli. Dnes bude magická sedmička velice podobná, ovšem zaměříme si jen na jednu postavu, která několikrát jen těsně vyvázla z nebezpečí. Hlavní hrdina Harry Potter. V průběhu 7 let, které mapují knihy autorky J.K. Rowlingové, se Harry hned několikrát ocitl ve smrtelném nebezpečí. Vybral jsem tedy 7 takových momentů a ty si probereme v dnešním videu. Je mi ale jasné, že by se určitě dali najít i jiné situace, kdy Harry mu bezprostředně hrozila smrt. Já se rozhodl vynechat momenty, kdy se přímo utkal s pánem zla, protože jejich souboj na hřbitově či setkání v lese na konci příběhu mi prostě do dnešního žebříčku tak úplně nesedí. To, co byste do něj zařadili vy, mi ale určitě napište dolů do komentářů. Nehody při Fanfrpálu. Že při sportu, ve kterém 14 osob létá vysoko nad zemí na košťatech, může docházet k úrazům, by se dalo čekat. Harry mu šlo o život hned několikrát. V prvním ročníku Quirrell uřknul jeho koště a jen díky náhodě zaklínadlo nemohl dokončit, aby Harry ho z výšky schodil. O rok později ho pronásledoval očarovaný potlouk, který mu nakonec úspěšně zlomil ruku, ze kterému následně Lockhart odstranil kosti. V největším nebezpečí byl ale ve 3. ročníku. Tehdy totiž k Fanfrpálovému hřišti dorazilo hned několik mozkomorů, kteří na Harryho mysl měli obrovský vliv. Ten tak v honbě za Zlatonkou nepostřehl nastupující chlad a o pár vteřin později už se řítil dolů z Nimbusu 2000. Jen díky pohotovému zásahu Brumbála, který jeho pád zpomalil, se mu nic vážného nestalo. K další výrazné nehodě došlo o 3 roky později, když jej potloukem do hlavy trefil jeho vlastní spoluhráč. Tehdy měl Harry napraskou lebku. Je vidět, že Fanfrpál je prostě nebezpečný sport. Setkání s Aragogem. Držte se pavouků. To byla Hagridova rada pro Harryho a Rona, aby se dozvěděli více o událostech před 50 lety. Chtěli odhalit, kdo stojí za otevřením tajemné komnaty, respektive chtěli zjistit, jestli to opravdu způsobil jejich největší přítel. Pavouci je zavedli do zapovězeného lesa, kde došli až do kolonie akromantulí. Té vevodil obrovský Aragog, kterého kdysi Hagrid na hradě ukrýval a právě kvůli tomu byl obviněn za zabití Uršuly Warrenové a také nakonec vyloučen ze školy. Aragog jim prozradil, že on rozhodně není zmiozelovým netvorem a že Hagrid za nic vlastně nemůže. Bohužel byl ale jeho vychovatel jediný, koho nepovolil svým pavoučím dětem sníst, a tak se zdálo, že se Harry, Ron ani pes Tesák z lesa už nedostanou. Proti hordě akromantulí by prostě neměli šanci. Z ničeho nic se ale ke trojici přiřítilo auta pana Weasleyho, které od jejich příletu do školy a nehody s vrbou Mlátičkou přebývalo v lese. Nasedli do něj a jen o vlásek unikli k usadlům, která je všechny mohla připravit o život. Souboj s Quirrellem. Když Harry dokráčel na konec cesty, která měla vést ke kameni mudrců, nečekal, že uvidí zrcadlo z Erisedu, ale ještě více nepředpokládal, že se tam setká s profesorem Quirrellem. Z krádeže kamene totiž celou dobu podezříval Snape'a. Po krátkém rozhovoru ale pochopil, jak se věci mají a že jeho učiteli z temné hlavy čouhá Lord Voldemort. Ten ho také donutil zahledět se do zrcadla, kde Harry viděl sám sebe, jak si do kapsy vkládá kámen mudrců, který se mu tam skutečně objevil. A když na to profesor se svým pánem přišli, okamžitě se ho pokusili zmocnit. Když se však Harry dotknul Quirrellovi holé kůže, profesorovi to způsobovalo obrovskou bolest. Harry ho v ten moment ale ukrutně rozbolela jizva. Rozhodl se však profesora držet co nejdéle, aby mu v zisku kamene zabránil. Přitom už upadal Domdlop, když jej někdo roztrhl. Harry byl přesvědčen, že prohrál a na dlouhé 3 dny upadl do bezvědomí. Probral se na ošetřovně, kde mu Brumbál vše vysvětlil, že jej od učitele odtrhnul právě on, protože ho vypětí mohlo zabít. A nebylo k tomu daleko. Jeskyně s Vitéálem. Když se Harry vydal s Brumbálem pátrat po Vitéálu, bylo mu jasné, že je čeká velmi nebezpečná výprava. A taky tomu tak bylo. Jeskyně, do které se dostali i pomocí Brumbálovy krve, působila temně a nebezpečně. Nacházelo se v ní rozlehlé jezero, z jehož středu stoupalo zelené světlo. Když se dvojice plavila na pramici do středu jezera, Harry pochopil, co se pod hladinou skrývá. Mrtvá těla. Oběti Voldemortovy vlády. Brumbál samozřejmě věděl, že jakmile se zmocní Vitéálu, neživí na ně zaútočí. Byl ale klidný. Harry mu prozradil, že na ně platí světlo a teplo, jako na spoustu slizkých a zlých tvorů z temnoty. Oheň byl řešením svízelné situace, na to však Harry úplně zapomněl. Když se pokusil Brumbálovi donést vodu z jezera, poté co vypil nebezpečný lektvar v míse skrývající Vitéál, okamžitě na něj neživí z vody vystartovali. Použil na ně všechna zaklínadla, která jej napadla, na plameny ale zapomněl. Neživí se ho chopili a táhli ho do jezera,
a bylo jasné, že za chvíli se stane jedním z nich. Tedy stalo by se tak, pokud by se Brumbál nevzchopil a nevykouzl plameny, kterými Harryho dostal z nesnází. Pak už se dokázali společně s mladým Potterem na pramici dostat zpět na břeh a později se přemístit pryč. Kdyby však Albus byl nemohoucí jen o pár chvil déle, nejspíše by se Harry z jeskyně už nikdy nedostal. Jezírko s nebyl vírovým mečem. Když už hlavní trojice pochopila, jak zničit Vitály, bylo jim jasné, proč jim Albus Brumbál chtěl odkázat Nebelvírův meč. Ten byl napuštěný baziliškovým jedem, což je jedna z mála substancí, dostatečně silná na zničení tohoto předmětu černé magie. Jenže, meč jim odevzdán nebyl, i proto, že nikdo netušil, kde se nachází. Ve skutečnosti byl celou dobu ukrytý právě v pracovně ředitele a Severus Snape ho měl na rafiči tak, aby ho Harry musel svým způsobem vybojovat. Proto ho patron Laně zavedl k zamrzlému jezírku, na jehož dně se třpitila jeho čepel a hlavnímu hrdinovi bylo jasné, že se do ledové vody bude muset vydat. Když už se promrzlý dostal až k meči, stalo se něco nečekaného. Medailonek, Vitál, který Harry nosil na krku, totiž poznal, co by ho na hladině čekalo a začal Harryho tahat ke dnu. Potter se začal topit a nebýt nečekaného návratu Rona Weasleyho, nejspíše by se mu řetízek s památkou na Zmiozela stal osudným. Zložár. Při pátrání po diadému Rowenny z Havraspáru se Harry po roce znova ocitl ve velkém skladišti, které bradavickým obyvatelům uměla poskytnout komnata nejvyšší potřeby. Harry vlastně přesně věděl, co hledá a přibližně tušil, kde diadém najde. Pokojné pátrání však narušili Crabbe, Goyle a Malfoy. Jejich cílem bylo zabránit jim v tom, co dělali, ať už to bylo cokoliv. Strhl se souboj, při kterém Vincent Crabbe vyčaroval zložár, vše požírající oheň. Ten začal likvidovat celou komnatu a všichni, kdo v ní byli, se museli dát na útěk. Harry, Ron a Hermiona naštěstí objevili košťata a na nich se vydali k východu. Když však viděli Malfoy a Goyla, jak je plameny za chvíli měli dostihnout, Harry koště otočil a vyrazil k ním. Oba je stačili na košťata dostat, pak ale Harry ještě jednou změnil směr. Zahlédl totiž diadém, jak letí vzduchem, a právě pro něj se Harry vypravil a podařilo se mu ho zachytit. Jen o vlásek pak stačil vyletět z komnaty, ve které Crabbe nalezl smrt. Alespoň přímo dopomohl ke zničení Vitálu. Zložár je totiž dokáže zničit a tak se diadém po několika chvílích na chodbě před komnatou rozpadl. Baziliškův zub. Když Harry dorazil do tajemné komnaty, rozhodně neočekával, že se bude muset přímo utkat s obrovským hadem baziliškem, jehož pohled i zuby jsou smrtící. Tom Riddle, který vystoupil ze svého deníku, však přesně plánoval tento moment a chtěl nejen získat zpět svou moc pomocí Ginny, ze které skrze deník vysával život, ale i usmrtit svého budoucího přemožitele. Harry mu na pomoc dorazil Phoenix Fox s moudrým kloboukem v pařátech. Harry moc nechápal, jak by mu to mohlo pomoci, ale za chvíli se to dozvěděl. Pták totiž vyškrábal baziliškovi oči, čímž ho připravil o obrovskou zbraň. Stále mu ale zbývaly ostré špičaté zuby. Hůlkou by se Harry jen těžce ubránil, v zoufalství a prosbách o pomoc, ale našel v útrobách klobouku ostrý meč Godrika Nebelvíra. Právě jím se mu nakonec podařilo probodnout hlavu hada. Jenže si zároveň do těla zaryl jeden z jeho zubů. Věděl, že je konec. Cítil, jak mu jed proudí do těla a jak přichází o smysly. Najednou se mu však u rány po zubu objevil zmiňovaný Fénix. Podívej se, co dělá. On pláče. Vykřikl Tom, který se nemohl dočkat smrti svého soka. Pak mu ale došlo, co se děje. Fénixovy slzy mají totiž neuvěřitelně silnou léčivou moc a tak dokázali Harryho zachránit i před prudkým jedem z Miozelova netvora. Chyběly vteřiny a Harry by v komnatě skonal. Takto ale mohl popadnout zub, který ho málem zabil, a nakonec s ním zlikvidovat deník, který skrýval část duše pána zla. Já doufám, že se vám můj žebříček líbil. Jak už jsem říkal v úvodu, budu moc rád, pokud napíšete do komentářů nějaký moment, který byste do něj zařadili vy. Rozhodně nezapomeňte dát like a případně odběr tomuto kanálu, pokud ještě neodebíráte videa ze světa čar a kouzel a baví vás. A teď už mi nezbývá nic jiného, než doufat, že se opět setkáme u nějakého dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo nějakého jiného videa na našem kanále.